10 000 lidí snad ze všech koutů České republiky se v úterý 28. října 2008 sjíždí do hlavního města, aby se po dlouhých více než 23 letech stali přímými svědky přehlídky, konané u příležitosti 90. výročí vzniku samostatné Československé republiky. Krátce po 13. hodině přijíždí na Evropskou třídu prezident a zároveň nejvyšší velitel armády České republiky Václav Klaus. Vítá ho ministryně obrany Vlasta Parkanová. Poté prezident Václav Klaus přijímá hlášení náčelníka generálního štábu armády České republiky generála Picka a společně provádí přehlídku čestné stráže složené z jednotky hradní stráže a posádky Praha pod vedením plukovníka Kantora. Po zaznění státní hymny, doprovázené dělostřeleckými salvami, se ujímá slova prezident České republiky a v krátkém slavnostním projevu zdůrazňuje důležitost a nezastupitelnost armády a integrovaného záchranného systému v demokratické společnosti. Doslova zazní. Vážení občané, zde nastoupené jednotky armády, policiem a integrovaného záchranného systému jsou tvořeny občany České republiky, jimž není lhostejná budoucnost naší země a jejich občanů, a kteří se v této náročné službě dobrovolně rozhodli. Prokazují tím oddanost hodnotám svobody a demokracie. Za to jim patří naše poděkování. Poté už před tribunami s čestnými hosty začíná samotná slavnostní přehlídka. Za zvuků pochodů ústřední hudby armády České republiky přivádí před tribuny velitel společných sil generálmajor Jiří Halaška, jednotky čestné stráže a hradní stráže, jejíž příslušníci nesou státní vlajku České republiky. Následuje bojový prapor generálního štábu, historické standardy československých legií a prvorepublikové armády, dále následují vlajky zemí Evropské unie a NATO. Za jednotkami hradní stráže pochodují příslušníci 4. brigády rychlého nasazení, což je taktický vševojskový svazek určený k plnění bojových i nebojových úkolů, následuje 102. průzkumný prapor generála Palečka. Jehož jednotky jsou předurčeny k získávání informací o činnosti protivníka, terénu a počasí z prostoru vedení, bojové činnosti. 7. mechanizovaná brigáda, hrdá nositelka historického názvu Dukelská, v souladu se strategií ozbrojených sil je budována jako rozhodující palebná a úderná síla těžkého typu. Lidský potenciál ve spojení s nejmodernější technikou. To je 31. brigáda radiační, chemické a biologické ochrany, kterou vidíme i zde. 13. dělostřelecká brigáda je jediným dělostřeleckým svazkem v rámci armády České republiky a hrdě se hlásí ke všem tradicím dělostřelectva od vzniku České republiky. Další prezentující se jednotkou je 14. brigáda logistické podpory. 101. spojovací prapor je určený k rozvinutí spojovací soustavy a provozu operačně taktického systému velení a řízení, vybudování a zabezpečení hlasového a datového rádiového spojení. Pochodující jednotky síly podpory a výcviku zahrnují armádní prvky zabývající se především logistickou, zdravotnickou, veterinární, informační a komunikační podporou vojsk i celého resortu Ministerstva obrany, výcvikem a odbornou přípravou příslušníků aktivních záloh. Následují studenti z Univerzity obrany z Brna, kteří jsou novou generací naší armády. Poslední pochodující celek armády České republiky tvoří žáci a vojáci z povolání vojenské střední školy a vyšší odborné školy Ministerstva obrany v Moravské Třebové. Z tribuny mimo prezidenta republiky Václava Klause a dalších čestných hostů sleduje nástup složek policie, hasičů a zdravotníků ministr vnitra Ivan Langer. Policie České republiky byla zřízena zákonem České národní rady ze dne 21. června 1991. Je to ozbrojený bezpečnostní sbor, který plní úkoly ve věcech vnitřního pořádku a bezpečnosti a další úkoly v rozsahu a způsobem stanoveným právními předpisy.
Úkoly Policie České republiky plní 47 000 policistů a 11 000 občanských zaměstnanců. A nyní přicházejí na řadu jednotky Hasičského záchranného sboru České republiky. Závěrečnou část pochodového tvaru Hasičského záchranného sboru České republiky tvoří četa hasičů v zásahovém ochranném oděvu. Navazují pochodující jednotky Městské policie v Praze, která za 16 let své existence mnohokrát prokázala, že bez této složky záchranného bezpečnostního systému by snaha o bezpečnější město a veřejný pořádek byla prakticky nemyslitelná. Pochodující jednotky uzavírá vojenská hudba Tábor. A v tomto momentě před tribunu přijíždí vojenská technika, kterou se armáda České republiky prezentuje před zraky veřejnosti. K vidění je speciální špičková vojenská technika, kterou má naše armáda ve své výzbroji. Thank you.
Defilé techniky a vůbec celou dnešní slavnostní přehlídku uzavírá ukázka techniky armády České republiky a složek integrovaného záchranného systému při společném zásahu u mimořádné události. Můžete tak vidět zásahová vozidla Policie České republiky, Zdravotnické záchranné služby hlavního města Prahy, Hasičského záchranného sboru České republiky, Městské policie hlavního města Prahy a doplňuje je vrtulník armády České republiky V3A Sokol ve zdravotnické úpravě. Naší veřejnosti chceme ale ukázat hlavně to, co všechno se po roce 1989 změnilo. V České republice dnes máme moderní, profesionální a akceschopnou armádu, budovanou na demokratických principech. Ta již řadu let reprezentuje a hájí zájmy České republiky při plnění náročných a nebezpečných úkolů v zahraničních, mírových a humanitárních misích. Naplňuje tím naše spojenské závazky, jejichž cílem je dosáhnout skutečných záruk naší dnešní svobodné politické existence. V tom hraje naše armáda úlohu nezastupitelnou. A hrát bude.